Epikurova zahrada, slast života bez povšimnutí. To je název výstavy, kterou vernisáží odstartovala mladá umělkyně Radka Bodzevič-Doubravová. Výtvarnice se věnuje figurální tematice technikou otisku. Její práce vzniká napůl náhodou a napůl záměrně. Je to vlastně většinou symetricky přetištěný obraz, který vlastně fyzicky tisknu a to plátno vlastně, jak je flexibilní, tak ho přepůjím na polovinu a ten otisk vlastně vzniká tak nějak trochu cíleně a trochu pracuji i s tou náhodou, která mě v tom obraze vlastně velmi zajímá. A potom vlastně takovým způsobem asociací vlastně vytahuji ty tvary, které uvnitř toho otisku vidím a z toho vzniká vlastně ten obraz. Velké obrazové plochy, které jsou protkány dějovou linkou, pak doplňují menší dílka, která zobrazují okamžité dojmy. A je to vlastně téma nějaké jako rajské zahrady nebo nějakého rajského prostoru, kde celý ten život je vlastně nějaká určitá hra. Nedá se říct, že by byla nezávazná, ale není v ní vlastně obsažena nějaká negace nebo nějaké zlo nebo metafora zla. Takže celá ta výstava je vlastně o tom, o nějaké jako čistotě vlastně tvůrčí práce a o nějakých asociacích, které vlastně nesledují nějaké boční úmysly nebo šíření nějakého názoru, nějaké ideologie. Na výstavě je k vidění několik děl z posledních měsíců umělecké tvorby Radky Doubravové. Výstavu mohou zájemci navštívit až do 21. července.